v rámci volitelného předmětu kanoistika na divoké vodě se studenti naučí základy výuky eskimáckých obratů. Poté, když přijdou sem do Troji, tak se naučí základní záběry na kánoji, na kajaku, pak další postup je, že jdeme do proudu a na závěr si dokážou sjet kanál. Tiší kognější. Ale kurz probíhá skvěle, jsou tady na to dobře edukovaní učitelé, si myslím. Dobře nám to všechno vysvětlujou, hlavně nám to ukazujou, to je podle mě hodně důležitý. Takže se to člověk dokáže představit, dokáže to vidět a dokáže to zopakovat, není to jenom teorie. Mě víc baví kajak, protože můžu řídit sama, kam pojedu, ale kánoj je taky svým způsobem zajímavá. Záleží to na komunikaci mezi háčkem a zadákem. Tak já jsem byl vlastně poprvý na divoký vodě, jak na kánoji, tak na kajaku. V obojí jsem si dost užil a myslím si, že bych určitě rád vyrazil s dětma právě na vodu. Voda byla studená, trošku smrděla, ale bylo to osvěžující. Cvaknul jsem se hodněkrát. Hodněkrát jsem se cvaknul, ale vždycky to bylo v pohodě všechno.